Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Assassin's Creed Origins. Dneska se podíváme budeme pokračovat v těch úkolech, v kterých jsme skončili minule. V minulém díle jsme vlastně tady dokončili úkol Hadův konec, což je tady tenhle ten úkol. Tam jsme vlastně museli zabít toho písaře, pak teda jsme se přestěhovali z hlavního úkolu do tady tohoto úkolu, kde jsme prostě měli zabít Gennadiosa. Ty krásu, to je jméno zase. Takže ho jdeme teda zabít. Já doufám, že tyhle ty hlavní úkoly dneska doděláme, tyhle ty dva hlavní úkoly, co tu máme. A snad to bude v pohodě. Jdeme teda na to, máme to 78 metrů. Teda vůbec nevím, ale kudy, jo, tudy. Vylezeme teda na tu hradbu. Tady. Nesmí nás teda ale nikdo vidět. Ale já myslím, že to je stejně jedno, stejně jak nás tady všichni uvidí, takže to je úplně jedno, kde jsme. No, tady hned jeden je. Takže ho můžeme třeba zabít. Pojď sem, kámo. Já jsem tady, vole. Lol. Jsou teda tady. Já tam teda vletím. Haló, pánové, pojďte sem. Stop right there. Out of the way. Hey, what? You fool. We have the edge. I am the Pinakitai of Alexandria. Au. I have to. I will fire the Brazilian. Worms take you. Last long. Peasant. Tak, tady, teďka tady je na řadě tady ten. On teda bude krvácet, takže v pohodě. Tak, ještě tady toho zabijem. Tak. Do prčíc, posily. Sakra, to jsem nechtěl teda. Ale tak ty posily přijedou až za chvilku, takže my ho tady zabijem. Aha, to zas bude tam. To zase bude tady toto. Why have you dragged me into the land of the dead? You sought to kill my wife. Your whore of a wife is a murderess, wilfully and wantonly. I did my duty as a Philaketai, and for this you have taken my life. Is your vengeance above all law, Medjay? Be warned. The Philakis will hunt you down and exact revenge. May the Hidden One walk beside you. Pán Duet čeká. The Lord of the Duat awaits. Tak, a je po něm, takže další válečník zavražděn. Takže dobrý. A teďka si budeme muset dávat na ty fialy pozor, no. Což teda bude hodně těžké. Já si tady na tebe počkám, ty parchante, pojď. No pojď, neboj se, pojď sem ti říkám, vole. Tak. Super. Kořist. Dobře, co ten tady dělá? Tak, ojejej. Tuček přišel, no pojď, tučku. Ty krásu, to je jiná. Jakože... Wow, tak to bylo hustý, no. A nějaké ty jo... Nějaké posily, jako to nás vůbec jako nezastaví, víš jak. To je úplně v klidu. Tak já tady teda otevřu dveře. No běž. A já tady teda zachráním. Takže všechny tady budeme muset zachránit. Tak jeden, ještě jeden.
Takže tady jsou dva. Au. Jsem dostal teďka pěknou, no. Au. Já nechci, aby mě zabil. No, jste nějak vykrvácel sám, takže vůbec mě nemuseli mít žádnou práci. Tak, ale já se tady ještě... Ještě by tu měl být jeden. Ajajaj. Ajajaj. A do prdele. To nevypadá dobře. To jsou takové svíně tady tyhle. Tady na tyhle nemáme. Na tyhle nemám jako... To ani hovno. Nemůžu s tebou bojovat, na tebe nemám. Super, no. Já jsem věděl, že mám jít pryč. Dobré, jdeme prostě pryč. Jdeme jako na to kašlem. Jako jdeme dělat úkoly, jako já z toho nebudu prostě s nima být, jako to nemá cenu. Takže jdeme na tento úkol. Promluv si s Ayo u Panionu. No nevím, co je, ale jdeme tam. Tak, počkej, ale kde to máme? Máme to tady. Tak, a vezmeme si našeho Florence. Florence, pojď sem. No, výborně, pan Florence. Jdeme. A ty postavce? Ne, tam furt ti postavci jsou, ale já nějak kašlu. Já jdu dělat hlavní úkoly, aby jsme se někam dostali. Dneska jsem se chtěl dostat prostě hodně daleko. Ale nevím, jestli se mi to v tomhle dílu dneska podaří. Určitě bych dneska chtěl udělat nějaké mise, ať to vedlejší, anebo prostě hlavní, takže... Jak doděláme mise hlavní, tak půjdeme asi na mise vedlejší nějaké, aby jsme se zase vylevlili. Nic, okej, nemáš problém, okej. Už jsme tu. Wow. My dearest. The snake, Gennadios, are dead. It was Eudorus. He died flailing in the baths. I wish I had been there. Už nemusíš být u toho, už je to v pohodě, no jo. Tak to bude teda dlouhá noc asi. My wife. My wife. A i kdybych to neříkal, že? Tak. Teďka bude co? Já už to teďka právě nepamatuju. Dostaneme asi level. To je super. Máme level. A teď si nespomínám, ale myslím, že jdeme zase do animu zpátky. Jestli se nepletu. A myslím si, že jo. Hey, I was wondering if I should pull you out. Your adrenaline and BP are elevated and it's affecting your heart rate and hormonal markings. Serotonin and oxytocin in particular. What happened in there? Aya's here. Who's Aya? My ex-wife. I can feel her nearby. You can feel her? Pretty sure that's the bleeding effect. Along with Bayek's memories, you're also experiencing his emotions. No, you dork. I think she's actually in this cave. Spouses usually share the same tomb. A second mummy? We should really report to Abstergo. Maybe after I find Aya. I'm gonna call it in if you don't. Deanna, no! If you do it there, well, get no credit. They'll cut me out like always. Okay. There. Super, takže co máme teda teďka dělat? Ukáž. No, tady si doplň. Co? Nevím, okej. Takže zajdem. Kde jsme? Kde mám jít zpátky? Damn it, my papers went everywhere.
Whoops, anything important? Něco důležitého? Jaj, tak tady... So, Ms. Marvel, did you find what you're looking for yet? Že jsem nenašla, co hledám, já to furt hledám, já to nemůžu najít. Nevím, jakože co mám dělat. Vůbec. Takže... Jo, mám jít do podzemí, aha. Mi nemohla říct hned. Já jsem si toho nevšiml, té žluté tečky nebo kosoštverce, nebo co to je. Still haven't found Aya. She's down there. My turn for a leap of faith. Come forth by day. Takže musíme jít dolů. Who are you talking to? Krásu, to byla pěkná šipka. Damn, that's cool. To byla pěkná šipka jako. I was right, she's here. Oh, there you are, thank God. I can almost taste the blood. Okay, you're making less and less sense, Leela. We need to report. Not yet. Not yet? So when? Ty krása, ok, takže se asi budeme muset vrátit zpátky. Tady to vyšpláháme. What are you doing now? Climbing. And it's hard, so uskuti, will you? Pre, je to těžké, no. Let me know when you get to the top. Počkej, já se budu muset dostat nahoru. Počkej, jakože tady se mám dostat, jo. Tady. Teďka to musíme podlézt. No, sice podjet, ale OK. Tady vylezeme nahoru. Pokud se nepletu. Tak, tak, super. Teďka tady. Počkej, ale to lezu asi až moc nahoru, ne? I took a DNA sample from Aya. I want to see your memories. Look, I get that you're excited, but the more risks we take, the worse things could go wrong. Trošku jsme se jako rozjebali. Ale to nevadí. Tak. Super, dej si. Adding Aya's DNA to the chamber. It'll take time to sequence. You won't be able to sync with her memories right away. Počkej, co tam bylo, já jsem to zase nestihl přečíst do řití. Už vlez do toho animu, sakra. Doplň si to. I'm comfortable with unpredictability. Yeah, well, I'm worried. You always are. To ty vždycky, tam mám vždycky strach. Tak, jdeme zpátky do animu. A jdeme pokračovat v naší cestě. Nebo prostě v našem zabíjení. Už se nemůžu dočkat. Ne, fakt, nemůžu se dočkat už. Už se těším, co bude dál. Konečně jsme se dostali v tom Assassinu dál a možná, že to ani dohrajem, takže... Já si myslím, že to bude na pohodku. Kdybychom nedělali ty vedlejší mise, tak si myslím, že... Wow. I told you. The animus hasn't finished interpreting Aya's DNA yet. Kdybychom prostě nedělali ty vedlejší mise, tak si myslím, že bychom to dohráli celkem rychle, no. Ale... Že vy se musíte levlit teďka, takže to tak nejde jako. Takže jeden díl bude muset být takový a jeden díl bude muset být takový. Jeden díl bude s hlavním příběhem, jeden díl bude s vedlejšíma příběhama, takže hod to tak ta hra prostě udělala, nebo ti vývojáři to takhle udělali. What is it? The snake. What if he was not the last? Of course he was the last. They are all dead. Justice is done. No. If there's any question, Apollodorus will know. He knows all. And where will I find this man who knows so much? He is with Cleopatra. But find his man first near the Hippodrome. Okay. Hm.
I'll tell Phanos that Gennadios is dead and meet you later. Jakože tohle je celkem na jako takové, nevím, jestli to ten YouTube, jestli to ten YouTube veme, ale já se tady podívám na ten hlavní úkol náš, co tady máme dělat. Egyptský Magi, Bajek hledá Apollodora, aby se setkal s vyhnanou královnou Nilu. Cože, myslím, že ta vyhnaná královna Nilu, myslím, že byla, nevím, jestli neřeknu blbost, ale Kleopatra. Pokud to tak nebylo, tak mi to napište do komentářů, ale myslím si, že to takhle bylo. Takže takto, takto, jo, je to 600 metrů, ale počkej, my se můžeme teleportovat. Nebude to takhle lepší? Nebude to takhle lepší. Okej. Kolika ty máme level? 12, to je v pohodě. Dáme si tady štít. Odolnost vůči útokům z dálky. A já si nechám tady ten štít. Máme tady nějaké nové zbraně. Že se podíváme. Tady máme kostilam. Potom zhouba nudy, co? Ty vole, to jako... Ale já nechci ani jedno z toho. Ne, já budu mít prostě svůj meč. A ten prostě nikomu nedám, takže... Máme tady ještě jeden oblek. V pohodě. Pak tady máme jenom zvířata. Tady si nic vylepšit nemůžem. Takže asi jdeme pokračovat. Jo, ještě tady nový look nemáme, takže jdeme pokračovat. Jo, já jsem si chtěl tu schopnost vylepšit ještě, abych na to nezapomněl. Tak, co tu máme dál? V obchodech si můžeš kupovat vzácnější vybavení. Jo, na to si nechám ty body dovednostní, protože to chci. What? Tak, a my potřebujeme i Tudma. Počkej, Tudma nepůjdu, 100%. Takže to budeme muset obejít. A po cestě jdeme tady. Tak. Tudma půjdem. Jako chybí tady ta mapka, no, dole. Chybí tady ta mapka. Ale já si myslím, že ta mapka, jako, to už je takový detail. Tu mapku si můžete takhle roztáhnout, že jo, a vidíte mapku po celým, dalo by se říct po celém monitoru, takhle. Tak, jdeme na to. Ups, to jsme trošku jako tady za... Ale... To jako my tam dojdeme zase. A zase to budu muset ukončit, protože to nestihnem. To je dobré, no. Dobré. Poblíž hypo. Najdi Apollodorovu spojku poblíž hypodromu. To je co? Dobré, já si vemu toho. Florence. A jdeme. Tak. Já ti dám takový idiot. Parchante. Po hubě. No, asi nic kupovat nechci. Jenom se chci podívat do inventáře, máme 1000, OK. Dopis od Eudora Ibisovi. Máme nějaké dopisy tady. Rozdílné údolí, ty krása toho tu je. To, ne, to já prostě číst nebudu, takže soráč. Pokud si to chcete přečíst, tak si to přečtěte. A tady by měl být nějaký... Mluví, kdo mluví, však ale nikdo nemluví. Počkej, my jsme tady měli mít... Pracuje... To nic... Mluví...
OK. Zajdem tam prostě. Už jsme ji našli. Už za to, že jsme si vzali toho orla. Tak jsme ji našli prostě celkem jednoduše. Wow. Já nevím, jestli mám ještě tady tenhle úkol začínat, ale jo, začneme ho. Já myslím, že... Aya sent me to speak to Apollodoros. Shh. I'm sure you can appreciate that my master takes precautions concerning those he meets. I have a question only he can answer. I will tell him you seek his counsel and that Aya recommends you. Wait for tonight. If he sees fit to meet you, you'll be found near the lighthouse then. Until then, the Hippodrome's commemorating one of its greatest racers. Plenty of drinking and festivities, along with the races themselves, of course. If that appeals. Spousta pití, promluv si s Apollodorem u kanonpaského majáku, ty vole, co to je, kanonpaského majáku, ty vole, co ti jebe. Jasné, děkuji, pane, tady, počkej, ty vole, jak dlouho to ještě je, to si jáš prdel. To je tak daleko? Děkuji. Děkuji, vážně. Jako. To tam půjdu zase 20 let. Pojď. Dovedeš mě přesně tady. A jeď. A jeď. Ale myslím, že to je... On je přítomen jenom v noci, takže my se budeme muset... Vyspat, anebo ne vyspat, to se nějak jmenuje. Úsvit a soumrak. Když si sedneš podržením M, budeš rozjímat. Dobré, tak budeme rozjímat a čas bude plynout rychleji, nebo čas bude rychleji prostě ubíhat. Takže... Kanopos, ty vole. Já to fakt nevím ani vyslovovat, ty krásu, to se prostě nedá. Bacha! Mile... To co tam udělala za salto, viděli jste to? Což víš? Bacha! Zase mi tam vlezla ta kráva. Nebo co to je, buvol, nebo já nevím, co to je, ty kokos. Dobré. Sesední. Oslík tady, toho nebudem zabíjet. Já si tady vylezu na naší věž. Tak. Wow, tady hoří maják. To je hustý. Synchronizujeme si to. To vypadá hustě. To vypadá hodně dobře. Synchronizace byla dokončena. Tak, skočíme dolů. A teda podržíme to M-ko. Aby jsme měli tu noc. Já to teda, tady ten úkol ještě dokončíme a pak uvidíme, jestli budeme pokračovat. Já bych se teda dneska aspoň v tomhle dílu někde dostal. Takže... Apollodoros. You there! Are you here to kill me or to be my friend? Friend, bike of Siwa. Ah, then your help, please. You are Aya's Magi, huh? Any other survivors? Only Damastis. They took him prisoner. And the scroll? What of the scroll? Damastis had it. That ass Damastis should have destroyed it. Aha, to se nevěděl. Cleopatra owes you much. Can you get to a healer by yourself? I've killed Eudoros. Takže jsem to říkal dobře, takhle opatra. Well done. To byla. He was the snake, yes? Man to man, Bayek, there is much you have yet to understand. Man to man, I need an answer. I must take the measure of you first. Rescue Damastis and recover the scroll. And then I will know if you're the man that Aya claims you to be. Se rozčiluješ furt. Where is this Damastis? Komu máme pomoci?
OK, je v zajetí, jo. Tak ho vysvobodíme, ne? Žádný problém. Jdeme. Jdeme. Vysvobodit. Nasednout a jedem. Jedeš s náma? Nejedeš s náma. OK, nazdar. Já jdu vysvobodit Damastu. To kurva je. Já jdu vysvobodit pana Damastu. Nebo zachránit teda, no. This place is heavily guarded. To je problém, hoši. Co je tady za problém? Co je tady za problém? Ale tady se nám někdo nasral. Alarm! Got trouble here! Jsme v hajzlu. Já se ponořím, pohoda. Tady stejně nikdo za mnou nepůjde. Nebo půjde? Nepůjde. Ale ví o mě, takže... Asi brzo za mnou asi někdo přijde, no. Pohodě, tak. Máme tady, no pojď. Mind now. I'll kill you. I can take him down. Alarm! Over this way. Too close for my liking. I can hit the target. Target in range. I can hit the target. Pojď. Tak, ten už je mrtvý. Ten už taky, tady ten bude taky brzo mrtvý. Tak, vezmeme si kořist. Všecko, tady ty taky přizabijem. Počkej, teď jsem neviděl jako tu smrt, takže to jako nebylo moc dobré, no. Tak to teda vysvobodíme, počkej, my tady máme ještě asi nějaké poklady, že? Zadím si vybrat poklady, pak ho vysvobodíme. Ale jo. Prdele, vole. Prostě. No pojď, no. Ty krásu, tady je trošku hodně, než jsem si... Super, děkuji pane, děkuji, že jste mi ubral tolik životu, protože já musím jít zase tady. Tak, děkuji, vyberem si kořist a máme zpátky zase naše šípy, to je super. Tak ještě se tady vybereme poklad. Wow, nový štít máme. A další XPčka. 300 XPček, ty kráso. Nebo 300 expů, takhle. To je celkem chválihodné, Musím tady spát ve vlastních, ale prdlaj, já už tě vysvobodím, kámo, v pohodě. Diramon, save me. Tak najdi Damastu. It was very unpleasant in there. To už máme. Killed them all. Bastards, they deserve to die. Jo. Get me to a safe place, then we will talk. Doprovod Damastu do bezpečí. Tak pojď, kde se flákáš?
Jdeme. Ježiš, tady vole. Jdeme. Nasedni, pojď, nasedni. To by se nechce nasednout, ok, tak, tak půjdeme taky po svých. Ježiš. No, jakože kam jdeme? Tam je náš kovář. No, tak mi veď. Co, kde ukazuješ? Promluvit si s ním? OK, tak se s ním promluvíme. Apollodorus sent me to help you. Give me the scroll. Scroll? I do not have any scroll. Your job was to carry it. I hid it on our ship. I did not want it to fall into the wrong hands. Where is the ship? At the bottom of the lake. They sank it. Very well. I will get it. Apollodorus is waiting for you at the lighthouse. I will tell him to find you near the sunken ship. Dobrá, tedy. Najdi svitek v kanopašském jezeře. Počkej, to je jako, že po svojich, jako normálně bychom tam plavat nemohli, to je jako vůbec, to svém lodičku. Nebo spíš vypůjčíme si lodičku, já si jenom vypůjčím. Takže, pozor, ty krásu, ale velká loď. Ona prostě nezastaví. Nějaká nákladní loď, ty krásu. Tak, už to máme. Je to někde tady pod náma. Kde tady pod náma to je? Teď jsme pod tím. Tak, ponoříme se. V jaké hloubce to je, ty krásu, to je ve velké hloubce teda. Myslím, že to vydržím. Počkej, my se musíme dostat z druhé strany, ale... Tak. Počkej, takhle. To budeme dělat dva dny. Super, nebudeme, co máme. Máme přidat svitek Apollodorovi. Konečně jsem to řekl, vyslovil dobře. Konečně, ty krásu. V pohodě, tam už si doplavu po svojich, to je v pohodě. Máme to 90 metrů, to je pohoda úplně. Já se podívám jenom... Podívám. Jestli budeme mít nový level. Můžeme si... Co mluv? Co je? Špatně ti je? Tak, za chvilku tam budem. A myslím, že teď se nejsem úplně jistý, ale myslím, že už tady tahle ta... Nebo tady ten úkol už myslím, že končí. Nebo ještě ne? Teď se nejsem úplně jistý. Promluvíme si. Well done, Bayek. I see you are a capable man. Someone I may be able to trust. Samozřejmě mi můžeš věřit. Ano, máme teda dokončenou dovednost. Meant for the Roman general Pompey in an effort to sway Rome to Cleopatra's side. She will be grateful to you for keeping the communication secret. She is at my estate. We're headed there now. Okay. How does Aya fit into all this? Her cousin Phanos informed me that she was a driven woman stalking deadly prey. It so happened that I also had reason to bring down this prey. When Aya was successful, I stepped in to protect her. Já si tady vyfotím fotečku takovou, co vám to nebude vadit. Takhle. Fotíáš. Tak, mohl by se na to uložit. Ještě větší fotku. Takhle. No, to už je moc. To vyfotíme odsuď.
What fuck? Uděláme si pár fotek. Super. A můžeme jít. We are grateful. Můžeme jít zpět. And we are grateful that you have eliminated Eudorus. He was an odious individual. Smrdutý jedinec. I should tell you that in addition to Eudorus, I put an end to the phylactery of Alexandria, Gennadios. Gennadios? I am very glad he is dead. But it will cause serious problems for you. To je pohodě. The Phylakis are a tightly bound group. Jdeme. And murderers. They will certainly come after you. So be it. Can I ask why you wanted Eudorus dead? As you know, Cleopatra's brother, Ptolemy, is too young and blind. Počkej, ne, my jdeme teďka k té Kleopatře, to mi nechceš, to mi, to ne. Ale asi... Jo, jdeme ke Kleopatře, ano. Was the force behind Ptolemy. To je super, no. Responsible for so many of Egypt's current ills. Já si zavolám svého Florenca. No, jdeme. Tak, dáme si tady. Kam má nás dovést náš Florenc? A jdeme. To po jakých cestách nás vedeš? Ajejej. Tady si radši vyhnu. Tady se radši vyhnem. Tady už je to lepší. Takže můžeme pokračovat. Tak a já si tady... Máme už teda ty dva dovednostní body, takže já si tady vylepším toto. Aby jsme v obchodě kupovali lepší věci. A... Potom se teda můžeme třeba na konci dílu podívat, nebo na konci třeba se můžeme podívat, co tam teda nabízej. Uvidíme. Here we are. The villa is up ahead. Dobrá teda. Co řveš? You will learn tak. More at the villa. The queen enjoys the life of high society. Ajajaj. Následuj Apollodora na setkání s Kleopatrou. OK, takže tady toto dohra, tady ten úkol je teda hodně, ale hodně, hodně dlouhý teda. Počkej, tak už. Takže tady ten bude asi přes hodinu. I know. Bayek, before I can disclose all secrets, Kleopatra must be schválit mě. Kleopatra nás musí schválit. Ty krásu, no. A můžu vám říct, že Kleopatra je tady celkem jako celkem pěkná, no. Bych pravdu řekl. Ještě v těch maximálních detailech to bude úplně na polotku. Sometimes to excess. Až příliš se baví, jo. To nebude vadit. And above all, do not meet her gaze. Ready? I cannot wait. Nemůžu se dočkat. Tak to jo. Tak si to užijte. Catch me! Catch me! Come here, both of you! Yes, she caught me with her husband. The sensation is most delightful. This way. Oh, don't worry. She doesn't hold a grudge. Bees? Where is my opium pipe? I will sleep with anyone as long as they agree to be executed in the morning. Like Xanthippus. He was well satisfied with his bargain. Who is this toothsome fellow? In me hoto ek nebsheve. My queen, this is Well? It is a generous offer. But I have already pledged my life to this woman. Aya, you have chosen well. Come, we have much to discuss. Celebrate, my friends!
You were meant to kneel. Ah, Pashremta. Meet Aya and Bayek. They put an early end to Eudoros. Delightful. You are joining our efforts, then? We do not know what your efforts are. Eudoros was a member of the Order of Ancients. They are responsible for my exile. They tore me from my throne. And why should I care about them? Well, the snake has many heads. Those heads make up the Order. The snake is the man who killed my son. It is not so simple. What are they talking about? I don't know. They must know something. The Order of Ancients seeks to control all Egypt. Ptolemy is but their puppet. We have informants in each region, but they have been unable to touch the Order. Across Egypt, mysterious forces work against us. For instance, here, in the Nile Delta, the endless sands swallow up whole villages, yet a malignant human force moves with them. That force is one of the Order of Ancients, called the Scarab. And over here, in most sacred Giza? A shadowy figure called the Hyena controls all that occurs. What is certain is that Giza is the land of death and loss. And then there's Memphis. All is cast in my land. Even the sacred Apis bull himself. The one called the Lizard has worked a sort of diabolical power. So the snake is the Order of Ancients? Yes. Eudoros was known as the Hippo. You are right, my love. He was not the last one. All of these are. When the Order wants something, as in Siwa, it does not hesitate to crush all in its path. For Siwa, now Fayum. It is the most oppressed region in all of Egypt. Where the crocodile wields cruel power, the denizens live in constant fear. That is the fate that awaits all Egypt if we fail to stop the Order. We need decisive action. It is time for assassinations. We still have not found the man who killed Remu. Our son Shed will weep with joy when we clear the map of those figures. You are my Magi now. Protector of the true Pharaoh of Egypt. So it shall be. Tonight, we drink. Celebrate. Make love. Tomorrow. Tak, dámy a pánové. Nabídka... Co chceš? Tak. Nabídka se aktualizovala, OK, takže se podíváme, koho máme teda zabít ještě. Cíle. Wow. Jako hyena, krokodýl, ještěr. Takže ještě máme zabít čtyři parchanty, ale ještě jsme nezabili volavku, supa,
a Berana. Takže to musíme napravit. Ale dámy a pánové, já už se teda s váma pro tento díl loučím. Doufám, že jste se bavili, doufám, že vás to bavilo. Doufám, že další díly budou taky takové. Mě to teda tady tohle bavilo. Celkem jako ta Kleopatra je hodně, ale hodně dobré. To je jako musím uznat. A já si tady udělám jednu malou fotečku, protože opravdu to musí být. Takže opravdu si tady udělám malou fotečku. Tak. Ještě jdeme. Já to spíš udělám tady, no, spíš to udělám takhle. Vyfotíme. Tak. A už se s váma teda rozloučím. Pokud se vám teda video líbilo, nezapomeňte mi ho ohodnotit lajkem. Pokud teda chcete být informovaní o dalších těchto vynikajících, nebo ne vynikajících, ale výborných příběhových dílech, tak mi nezapomeňte dát odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže loučím se s vámi a čau.